byl nějaký 5 metrů. Ten jezdil vyslovený jenom pro diváky. Měl na plachti autobusy s Sokolou. No, dobře. Ale brnku. Teď ještě to nejdůležitější. Otočit se. A ten snad jezdil jenom pro diváky. Hele, skála. Skál, harapa. No, ale jeden poslouch. Jo, dobře. Jak to vymyslel? Říkal, mladej právě říkal, ale to je to, co jsi říkal.